jsem Veronika a pracuji jako community manager v Mad Finger Games aktuálně. A moje cesta ke hrám byla v podstatě docela náhodná. Začalo to, když jsem byla dítě, bylo mi tak 7-8 a brácha mi ukazoval, jaké hry hraje on a vlastně on mě k tomu tak nějak přivedl. Hrali jsme spolu Heroes of Might and Magic a World of Warcraft 3. A to jsou do dneška moje nějaké takové jako srdcové hry. V podstatě jsem nikdy nebyla žádný hardcore hráč, spíš casual. Jsem tam jsem si něco zahrála, ale nikdy jsem netušila, že v game devu budu jednou pracovat. A jsem ráda, že to takhle dopadlo. Ale nečekala jsem to. V podstatě jsem šla studovat úplně jiný obor. Na bakaláři jsem začala studovat žurnalistiku a španělštinu. A na magistra jsem přišla na politologii. Takže úplně jiné obory, které mi ale dali nějaké znalosti a nějaké skilly. Takže jsem vděčná za to, že jsem tímhle prošla a bylo mi to nějakým způsobem užitečné, i když se tomu nevěnuju. Hnedka po škole jsem nastoupila do marketingové agentury, kde jsem pracovala jako account manager. A spočívalo to v tom, že jsem se starala o svoje klienty a dělala jsem pro ně všelijaké různé věci. V podstatě jsem pro ně zajišťovala nějakou komunikaci s veřejností. Psala tiskovky, starala se o jejich sociální média. A tak dál. Kromě toho, že jsem měla ty svoje klienty, tak jsme měli ještě takový side project v rámci agentury a měli jsme vlastní online magazín, který se soustředoval na trendy obecně, hlavně technologií a celkově, co prostě frčelo ve světě nebo bylo nějak zajímavý. A já jsem tam figurovala jako šéfredaktorka. Vlastně měla jsem nějaký svůj malý tým lidí, kteří psali pro mě ty texty, i já sama jsem hodně psala. A vlastně jsem zároveň editovala ty texty a tak dál. Při tomhle jsem se hodně vypsala, že prostě bylo potřeba fakt každý den valit jeden text za druhým. A vlastně v praxi se člověk nejlíp učí tady tohle. Takže jsem se dostala od toho, že jsem připravovala nějaký článek několik dní, ještě na vysoké, protože jsem vyplivla článek za hodinu. Takže opravdu jako ten posun tam byl velký. A za to jsem jako ráda, že jsem si to mohla takhle vytříbit ten skill. A zároveň jsem se musela naučit pracovat s lidma a dávat jim zpětnou vazbu. A nějak prostě v nich pěstovat taky, aby byly lepší. Po dvou letech už jsem tak nějak došla k tomu, že mě to úplně nenaplňuje. A vlastně jsem se odchýlila úplně od té mojí původní představy, že budu jednou politická novinářka. To jsem tak nějak úplně zahodila. A hledala jsem něco úplně jiného. A vlastně můj tehdejší přítel byl jako velký hráč a hrozně se o to zajímal. A když jsem hledala všelijaké různé inzeráty, fakt jako kamkoliv, kam bych se mohla uvrtat, tak se mě zeptal, proč vlastně neskusím tady tohle, že i tam bych jako využila to, co už nějakým způsobem umím, možná. Tak jsem si řekla, že jo, proč ne, zkusím to. Sice nemám na to žádné zkušenosti a nevím vlastně o co go, ale vyzkouším to. A nějakým způsobem to vyšlo, no. Šla jsem vlastně na pohovor do Ashborn Games, kteří v té době už nějakou dobu pracovali na Last Train Home. A já jsem se přidala vlastně do malinkého marketingového týmu, kde vlastně byl jenom můj lead Dominik Jícha a jeden aseťák. A já jsem tam přibyla vlastně jako community manager, no. A co se týče toho pohovoru, tak jsem tam šla s tím, že asi nemám moc velkou šanci, ale dala jsem do toho všechno a nějakým způsobem to jako vyšlo, takže dobrý. A
tehdy na tom pohovoru byl vlastně Petr Kolář, vedoucí studia, Dominik Jícha, který vedl marketing, a Jimmy, který byl ten aseťák. Plus se tam připojil Global Community Manager z THQ Nordic, pod kterým vlastně Ashborn Games jako funguje. No a čas toho rozhovoru probíhala v češtině, takové ty běžné věci. A druhá část byla v angličtině, takže se tam kladl i docela důraz na tu jazykovou vybavenost. A vlastně i ten samotný šéf komunitáků v THQ si mě prověřoval nějakým způsobem. No a samozřejmě se mě ptali na to, co umím a co jsem ochotná se naučit. A potom bylo i pro ně důležité zjistit, jakým způsobem jsem schopná přemýšlet o těch problémech, se kterými se komunitáci setkávají denně. A otestovat, jestli mám nějaký common sense. Takže mi třeba dávali nějaké situace a ptali se mě, jak bych na ně reagovala. Ptali se mě, jestli umím nějakými grafickými programy, jestli umím třeba stříhat videa a tak. Ale nebyl to požadavek, přes který by mě jako nepustili dál. Spíš je to tak, že u toho menšího týmu ten člověk musí být tak nějak versatilní a prostě umět jako spoustu věcí, protože si všechno musí dělat sám. Takže se ptali, jestli bych byla schopná nějakým způsobem dělat i tyhle věci. Ale s tím, že bych se to mohla jako nějak případně doučit. No. To je třeba rozdíl pak právě u toho většího týmu, kde jsem teď. Že na každá činnost má prostě svého člověka, už se to nesoustředí všechno jenom na mě. Takže teď fungují naopak tak, že jenom si zadám to, co potřebuju, a šikovnější lidi to udělají za mě. Tak. To se týče těch asetů. No. To prostředí game devu pro mě bylo nové, takže jsem se musela naučit, jako, jak to studio vlastně vůbec funguje, jak se ty hry dělají, jaké tam jsou departmenty, co každý z nich má na starost, jak mezi sebou komunikují, jak funguje ten proces, protože vlastně komuniták musí mít přehled úplně o všem, co se děje, aby mohl předávat to info lidem ven. Takže to není tak, jako v jiných departmentech, tam si každý prostě pracuje na svém, dělá si svoje tásky a zbytek jako nemusí zas až tak řešit, ale prostě ten komuniták musí fakt obíhat všechny a mít přehled. Takže, abych chápala, co se vůbec děje, tak jsem se musela se všema takhle seznámit. No a potom samozřejmě využívat nějaké nástroje, jako je Jira, Confluence a tak. Což je velmi intuitivní, takže taky nebyl jako nějaký velký problém. No a potom oproti té komunikaci, co jsem dělala předtím pro klienty, jsem se musela naučit, jak fungují jako ty platformy, které jsou specifické pro hráče, to znamená Steam a Discord hlavně. Přičemž jako Discord jsem používala předtím, ale na prostě obyčejné uživatelské úrovni. A že na Discordu je spousta věcí, nastavení botů a tak dál. A člověk jako do toho může docela hluboko proniknout, když chce. A vlastně jsem se učila i, jakým způsobem hráči očekávají, že budou mít ty informace naservírované, kdy je budou mít a tak dál. Takže je to jako velmi specifická skupina cílová, které je jako potřeba tu komunikaci přizpůsobit. No a ty, když ses tam přidala, tak už ta hra byla oznámená, nebo ještě ne? Pokud vím, tak to bylo ještě ve fázi, že se vědělo, že se pracuje na nějakém projektu, který bude historická strategie, ale to bylo asi všechno, co bylo jako public. A vlastně, když jsem šla na ten pohovor, tak jsem ani nevěděla, do jakého projektu jdu. To mi ještě nemohli ani říct. No a jaká je teda práce komunitáka v
takové době, kdy ještě ta komunita úplně není, ještě se neví, co je to za projekt? A... Jo, jsou to nějaké přípravy. Takže nejdřív jsem se seznamovala s tou samotnou hrou, hrála jsem ji samozřejmě. A potom se připravovala komunikace. No. Plánovali jsme, vytvářeli jsme nějakou strategii, jak budeme s těma lidma pracovat, co jim budeme sdílet. A snažili jsme se vymyslet, jak to udělat co nejzajímavější, jak tam vlastně natáhnout co nejvíc lidí. No. Komuniťák je v podstatě taková spojka mezi studiem a tou komunitou. Takže na jednu stranu sbírám info od studia, nějakým způsobem ho zpracuju a přeložím ho do ličtiny a pak to komunikuju hráčům. To je jedna strana mince a potom vlastně to funguje i naopak, že sbíráme feedback od té komunity a předáváme to zpátky. Ještě předtím, než je ta hra vůbec vydaná, tak se samozřejmě testuje, takže i na tomhle nějakým způsobem participujeme. Já jsem třeba organizovala focus testy, takže jsem zvala lidi, kteří pod NDAčkem tu hru hráli. Potom jsem s nima vedla rozhovor a nějakým způsobem jsme to potom přetavili v nějaké úpravy té hry. Potom vlastně, co se ta hra vydá, tak samozřejmě už potom lidi píšou všude možně svoje názory, takže na všech platformách se ten feedback sbírá, zpracovává a předává zase tým. Kromě toho lidi mají neustále samozřejmě problém s tou hrou, ať už jako, že jim to vůbec nejde zapnout, nebo jim to crashuje po chvíli, nebo nevím, jakýkoliv bug, bugů jsou prostě miliardy. No, takže ten komuniťák figuruje i jako nějak pomáhá s tím troubleshootingem v podstatě. Na to je potřeba aspoň jako basic knowledge nějakých jako technických věcí. Tím, že já třeba osobně vůbec nejsem na tohle jako dobrá, takže většinou to funguje tak, že když se vyskytne nějaký problém, tak já spíš jdu si zjistit to info od někoho, kdo je v tomhle tomu samozřejmě vzdělanější. A zase to nějakým způsobem přechroustám a předám lidem. Potom celkově vytváření třeba těch příspěvků na sociální sítě. To je hodně důležitý, protože ti lidi jako chtějí mít pocit, že to studio s ním nějakým způsobem komunikuje a že i reaguje na ten jejich feedback. Takže je důležitý jim dávat vědět prostě o každém kroku toho vývoje v rámci možností samozřejmě. Ne všechno se odhaluje, ne všechno se říká, ale ti lidi hrozně ocení, když prostě mají možnost nahlídnout i do toho procesu vývoje té hry. Jakou má třeba komuniťák pracovní dobu? Když máš jako většina těch her asi míří hlavně do zahraničí a tam spousta hráčů v jiném časovém pásmu. S pracovní dobou komuniťáka je to složitější poněkud. Hlavně záleží samozřejmě na cílové skupině, ale tím, že pokud někdo vydá v Česku hru, tak ho neuživí jenom český trh, tak prostě všechny studia musí cílit na to zahraničí. A tím pádem je potřeba obstarat i ty lidi, kteří mají několikahodinové zpoždění. Tím pádem, pokud my chceme komunikovat s Amerikou, tak musíme počítat s tím, že se nám protahuje pracovní doba prostě do večerních hodin. A s tím nejenom, že si naplánujeme nějaké příspěvky, které se sami postnou večer, ale v podstatě, když třeba streamujeme, tak musíme počítat s tím, že pracovní den končí 10 večer. No. S tím, že v tom menším studiu nás nebylo tolik, tak to na mě v podstatě padlo. No a ještě, abych se vrátila k té pracovní době, tak ono je tam i docela problematický, že člověk musí hlídat, aby nebyl online 24/7, že se musí jako hodně
nutit do toho, aby si udržoval ten work-life balance v podstatě. Já prostě mám telefon neustále v ruce, protože prostě ta práce si to nějakým způsobem vyžaduje. A člověk jako neodolá se kouknout, co ti lidi tam píšou, jak to jde a tak. A hlavně je potřeba číhat na nějaký problém. Takže to k tomu nějak patří. No. No a když říkáš tady to, tak jak je to třeba s nějakýma kritickýma komentářema? No, tak to je takový stereotyp, že hráčská komunita je plná toxických lidí, ale jakoby není to tak. Samozřejmě problém je, že ti lidi, kteří jsou nějakým způsobem problematičtí, tak jsou ti nejvíc hlasití. Takže tam může být prostě spousta lidí, kteří jsou jako spokojení s tou hrou, nebo jsou nespokojení, ale nemají potřebu nás posílat někam. A pak je pár lidí, kteří jsou hodně naštvaní a ti to dají hodně silně najevo. A vlastně k naší práci patří, aby jsme tím způsobem nějak naložili. A člověk musí jako si to nebrat hlavně osobně a brát to tak, že vlastně ten člověk má problém a ten ho štve a naše úloha je vlastně mu s tím nějakým způsobem pomoct, pokud můžem. A není to osobní útok na nás. Asi sloužíš a jako takový filtr pro ty ostatní vývojáře. No? Je to tak, no. Úplně lidem z týmu nedoporučujem, aby sami chodili a četli si fora na Steamu a nebo něco na Discordu. Protože právě je to hodně vytržené z kontextu potom pro ně. Když oni se na to kouknou jednou za čas, vidí, že tam je nějaký hate, tak z toho můžou být třeba smutní, ale tím, jak my to sledujeme prostě 24/7, tak víme, že to třeba není tak hrozný jako v celkovém tom měřítku. A vlastně zaměřujeme se na to, aby jsme vybrali třeba ty kritické problémy, které jako aktuálně jsou. Nějakým způsobem to zpracujeme a zase jim to nějak jako hezky předáme, jakože hele, lidem vadí tady tohle, můžeme s tím něco dělat. Bylo by to fajn, ale nepředáváme jim to tím stylem, jakože no tak kvůli tady tomuhle lidi prostě odcházejí a už jako nechcou hrát a tak. No. Takže je potřeba to nějakým způsobem mírnit. Co se týče jako marketingu Last Trainu, tak ta kampaň byla jako hodně povedená a to bylo teda dílo hlavně jako Dominika Jichy. Protože ty trailery, co jsme měli, na ně byly hrozně dobré ohlasy a lidem se to fakt jako líbilo. Myslím si, že to ta kampaň hodně jako natáhla ty hráče k té hře. Ten samotný produkt byl jako skvělý, takže tomu bylo radost dělat ten marketing. Člověk se nemusel až tak snažit to prodávat, protože to samotný bylo jako super. Sice to byla jako níž žánr pro jenom jako úzkou skupinu lidí, ale v rámci toho žánru to si myslím jako měl úspěch. Samozřejmě, když je to single player hra, která má nějaké DLCčko třeba, tak je to velmi krátkodobé. A vlastně, když ten projekt je super a člověk na něm dělá rád, tak jako ho musí opustit a vlastně doufat, že ten další projekt, který to studio bude mít, ho bude bavit stejně. A já byla vlastně po tom vydání toho DLCčka v takovém limbu, řekněme, kdy se čekalo, co teda budeme dělat. A i tak vlastně začne ten vývoj a ten komunitě tu chvíli stagnuje, protože prostě dělá třeba jenom nějaký research nebo připravuje zase ten marketing na tu další hru. Ale v podstatě nemá už jakoby moc s kým komunikovat. No. Takže to byl i vlastně jeden z důvodů, proč jsem pak měnila ten projekt, měnila studio. Že taková sezónní práce, jakože chvilku klid, pak strašný zápor a pak to tak postupně odpluje. Je to tak, no. OK, no a tak
klidně řekni, a už to trošku řekla, ale proč teda přešla a jaký je v tom třeba rozdíl dělat na vyloženě singleplayerové hře oproti hře, která má teďka plán na 3 roky nebo na jak dlouho? Je ta aktuální roadmapa? Na 3, no, jsem tam byl. Tím, že Ashborne je pod THQ Nordic, tak jsme museli i dost úzce spolupracovat vlastně s tím týmem na straně vydavatele. A oni měli týmy na komunitu, na socials a na marketing zvlášť. Takže velká spousta lidí, kteří byli všichni v podstatě v hierarchii nad námi. A my jsme si tam jako kutili naši marketingovou strategii, kterou jsme se museli snažit jakoby protlačit nejdřív jim a nějakým způsobem s nima na tom kooperovat. Takže ta kontrola ze zhora tam byla velká. Ale jakmile zjistili, že nám to docela jde, tak nám dávali třeba i volnější ruku. Takže to nebylo nějaký takový, že bych musela každý písmenko kontrolovat, čekovat, jestli to můžu odkliknout. Ale to spíš u takových jako třeba zásadnějších oznámení nebo tak. Tak nad tím chtěli mít jako podrobnější dohled. Ale jinak to nebylo zase tak hrozný, jako, jak to může znít. Nicméně oproti tomu, jak fungujeme v Madfingeru teď, kde jsme vlastně self-publishing studio, tak je to úplně jiné. No. Že tady je nejdůležitější jako fungovat v rámci toho jednoho týmu a prostě to, co chceme, to si uděláme. Takže to je jako mnohem lepší pocit, řekněme. No. Hlavní důvod, proč jsem přešla, byl ten, že mě nalákal ten projekt. Bylo to něco živého, kam jsem mohla rovnou skočit a začít makat. Bylo to zajímavé a zároveň mi to nabízelo naučit se zase něco úplně jiného. Tím, že jsem předtím dělala na té single player hře, to bylo fakt takový jako klidný. A teď jsem vlastně přišla na Grayson Warfare, což je Life Ops. A ten cyklus je úplně jiný, mnohem hektičtější. Takže jsem si to chtěla vyzkoušet, jaký to je. Hodně jsem si to rozmýšlela, jestli vlastně tuhle velkou změnu jako chci podstoupit. Ale nalákal mě vlastně zase Dominik, který byl můj lead na Last Trainu. Pak přešel sem a mě vlastně nalákal jakoby zase k sobě do toho týmu. A prostě mě přesvědčil, že to za to stojí a že to bude super. Jsem tady aktuálně 3 měsíce. Zatím mě to hrozně baví, takže jsem se nějak jakoby seznámila s tím, jak to tady funguje. A vlastně teďka rozjíždíme zase marketing na plné obrátky, protože chystáme ten první velký update, který bude teďka na podzim. A je to super. Nejzásadnější rozdíl je asi i ve velikosti té komunity a vlastně i žánr té hry, který je úplně jiný, znamená, že to je úplně jiný typ zase publika. Takže oproti Last Trainu dělám s mnohonásobně větší komunitou teď. A ta komunikace je taky úplně jiná. No. Plus tím se pojí i, že třeba Discord máme mnohem větší. Teďka tam máme, myslím, 160 tisíc lidí na našem Discordu. Což znamená, že i vlastně nejenom na Discordu, ale i na různých jiných platformách musíme spolupracovat hodně s moderátorama, kteří nám hodně ulehčují práci. A bez nich bychom to vlastně nedali. Když to u toho Last Train Home to bylo v pohodě. Tam jsem si seděla na tom Discordu a mohla jsem si to moderovat sama, protože to bylo mnohem pomalejší to tempo. No. Jak je vybíráte třeba? A máte nějaký? No, zaměřujeme se na lidi, kteří jsou nějak sami od sebe už aktivní v té komunitě. Hodně hrajou, rádi si povídají a rádi pomáhají jiným lidem už v rámci té komunikace. Tam prostě jsme vidíme, že někdo je aktivní, třeba projeví zájem, že by to chtěl dělat. Tak ho nabereme. Ale to na bázi jako jejich dobrovolnosti, není to, že byste jim něco platili nebo něco? Kvůli tomu, že máme takhle obrovskou komunitu, tak musíme mít i ty lidi, kteří se o ně budou starat. A v marketingu máme, myslím, 17 nebo 18 lidí
pokud počítám customer care, což jsou vyloženě dedikovaní lidi na to, aby obstarávali tikety. Takže pokud hráč najde nějaký problém, nahlásí ho, tak oni jsou ti lidi, kteří jim nějak pomáhají ten problém vyřešit. Pak máme komunitáky, to jsem já a jeden kolega a náš lead, takže jsme tři. No a pak jsou lidi, kteří se věnují PR čistě a content creatorům a novinářům. No a pak jsou lidi, kteří tvoří ty asety, jako videa, nějaký screenshoty, všecko, co je prostě potřeba, aby jsme hezky odprezentovali, jak ta hra vypadá. No a do budoucna ještě bychom chtěli ten tým komunitáků i rozšiřovat, protože potřebujeme určitě někoho, kdo bude v jiný time zóně. Aby právě, když my půjdeme spát, aby on dohlížel na to, že se tam něco nestane. Nebo aby nějakým způsobem podchycoval problémy, odpovídal lidem, když my nemůžeme. No a krom tady té práce ještě máš takový side projekt? No, máme takový menší projekt, který jsme nazvali Game On. A začala s tím moje bývalá kolegyně z Ashbornu Katka Urbanová, neboli Suave. A k ní jsem se vlastně přidala já a ještě Lea Belejová. A vzniklo to tak, že Katka měla myšlenku, že by chtěla vlastně lidem, kteří jsou mimo game dev, nějakým způsobem předat info o tom, že není vlastně tak těžké se dostat do toho game devu, nebo no, samozřejmě závisí na pozici, ale nějak lidem, kteří jsou mimo game dev, trošku posvítit do toho prostředí a vlastně ukázat, že to není tak uzavřené a že je docela reálné se tam jako dostat. A tím, že ta moje cesta do toho game devu byla taky taková nečekaná, tak jsem si říkala, jo, to je fajn, o tom asi lidi fakt moc neví, že prostě to můžou zkusit a třeba to vyjde. No a tak jsme se rozhodli se do toho nějak pustit a udělali jsme to formou panelové diskuze. Vlastně původně to bylo jenom pro ženy, protože nám přišlo, že to potřebují víc. Protože vlastně v game devu je velká většina prostě mužů. A náš takový jako site, taková naše site motivace byla dostat do toho game devu víc holek, aby se toho nebáli. No a na tomhle principu byla ta první debata. Pozvali jsme tam speakery, kteří prostě velmi jako friendly, neformálním prostředí si nějakým způsobem popovídali o tom, jak se do toho game devu dostali, jaký mají zkušenosti a tak dál. Plus se lidi přímo z toho publika mohli jako ptát na všechno, co je zajímalo. A udělali jsme to formou takový jako neformální diskuze, nějakého setkání, networkingu. A mělo to jako překvapivě dobrý ohlas. Že o to byl zájem a vlastně už jsme pak museli utnout ten guest list, protože se tam lidi jako valili. A vlastně jsme si řekli, že to bylo super a budeme v tom pokračovat. A na tu příští debatu jsme to udělali trošku větší, ale zase jsme to limitovali na nějaký desítky lidí, právě aby jsme uchovali nějakou tu jako řekněme přátelskou, intimnější atmosféru, aby se lidi nebáli tak moc třeba mluvit před ostatníma a tak. A ta druhá debata byla potom, ta první byla v Ashbornu a druhá byla v Kunstu, tady v Brně. No a bylo to taky na stejném principu. Vlastně jsme pozvali další speakery a s tím, že už jsme to otevřeli jakoby pro všechny, a nejenom pro holky. A taky měli jsme na to jako dobrou zpětnou vazbu.
Takže jsme si říkali, jo, asi to má smysl, lidi se tam dozví jako užitečné informace. A nějakým způsobem v tom chceme pokračovat. A akorát se stalo mnoho věcí v průběhu roku, nějaký životní změny, události a tak dál. Takže teďka je to tak jako trošku to spí, ale máme v úmyslu s tím pokračovat dál a někdy na přelomu roku pravděpodobně uděláme něco dalšího. No a když by to teda chtěl někdo sledovat, aby mu to pak neuniklo, tak kde? My jsme založili Discord, kde vlastně postujeme po každý, když se má něco dít. Plus vlastně necháváme i ostatní, aby tam postovali o svých nějakých eventech, takže to takový, doufáme, že se to nějakým způsobem rozjede jako taková platforma, kde si lidi budou dílet třeba podobné události nebo tak. A plus máme facebookovou stránku. No. Takže tyhle dva zdroje bych sledovala. Tak jo, tak já ti děkuju moc, že jsi udělala čas a že jsi povyprávěla o své kariéře a o Game On. Jo, taky děkuju za pozvání.